Good evening, ladies and gentlemen, and welcome. Dobrý večer, dámy a pánové, a vítejte. When you change the way you look at things, Když změníte způsob, jak se díváte na věci, the things you look at change. tak se věci, na které se díváte, změní. I am a living example of this. Já jsem toho příklad. My name is Don Hall. Thank you so much for coming tonight. Jmenuji se Don Hall, děkuji, že jste dnes večer přišli. And this is my story. A tohle je můj příběh. Forrest Gump once said that life is like a box of chocolates. You never know what you're going to get. And some people say that life is just meaningless chaos. Forrest Gump jednou řekl, život je jako bomboniéra, nikdy nevíte, co dostanete. A někteří lidé říkají, že život je jenom nahodilý chaos. But I like to think that somehow it all makes sense. Ale já si rád myslím, že to všechno nějak dává smysl. I look at it like this. Dívám se na to takhle. Life is made up of moments of time. Život je tvořený momenty času. And when we put them all together, they form the stories of our lives. A když dáme všechny dohromady, tak tvoří příběh našeho života. Every now and then, some of these moments take our breaths away. Často nám dokonce můžou takové momenty vyrazit dech. And it's in moments like these that everything changes. A v takovou chvíli se všechno změní. We all have these moments. Všichni takové momenty máme. And tonight, I'm going to share some of mine with you. A dnes s vámi budu sdílet některé své. It all started here, on this little farm, down this little dirt road in South Georgia. Všechno to začalo tady, na téhle malé farmě u prašné cesty na jihu americké Georgii. I was born as the 5th generation on this little farm. Narodil jsem se jako 5. generace, která žila na téhle farmě. It's all that remains of my great-great-grandfather's plantation. Ta farma je všechno, co zbylo z mé prapradědečkovy plantáže. I have so many memories here on this farm. Mám na tu farmu tolik vzpomínek. But how did it all begin, you might ask? Jak to všechno začalo? Můžete se zeptat. Well, it began like this. Začalo to takhle. I was born as the only child to a fundamentalist Christian family. Narodil jsem se jako jediné dítě do fundamentalistické křesťanské rodiny. We were poor, but we were happy. Byli jsme chudí, ale byli jsme šťastní. Mom and Dad didn't have much, but they did the best they could to give me a good life. Máma s tátou toho moc neměli, ale snažili se, jak mohli, aby mi dali dobrý život. I have fond memories of Mom having freshly baked cookies ready for me when I came home from school, and of Dad give me piggyback rides on his shoulders. Moc rád vzpomínám na to, jak pro mě máma měla čerstvě napečené sušenky, když jsem se vrátil ze školy a táta mě vozil na rameno. I know it sounds like a fairy tale, but it wasn't always good. Vím, že to zní jako pohádka, ale nebylo to vždycky jenom dobré. We had our problems too, but isn't every family a bit dysfunctional? Samozřejmě jsme taky měli své problémy, ale nakonec není každá rodina trošku dysfunkční. But through it all, we remained family. Ale přesto všechno jsme zůstali rodinou. That means something, people. To něco znamená. I guess that you can say all that I ever really wanted to be was a pastor. Můžete říct, že už od dětství jsem chtěl být jenom pastorem. Ever since I was a little kid, I always enjoyed helping people and encouraging them. Už od malička jsem rád pomáhal lidem a podporoval je. So it just seemed natural that when I was 18 years old, I preached my first sermon. Takže to bylo naprosto přirozené, že jsem se stal pastorem a v 18 letech jsem poprvé kázal. I'll never forget that night. Nikdy na to noc nezapomenu. As I stepped up to the platform for my first time. Vystoupil jsem na pódium. And I looked at the audience, 400 people. A podíval jsem se do publika, bylo tam 400 lidí. And I said my first words.
A vyslovil jsem svoje první slova. I felt it. Tak jsem to cítil. It was like electricity that filled the room. Bylo to, jako by vzduch v té místnosti naplnila elektřina. And this presence was with me every time after that I would speak. A tak to bylo pokaždé později, když jsem kázal. By the time I was 19 years old, I had preached my first crusade in Managua, Nicaragua, in the slums, on the garbage dumps. Když mi bylo 19 let, tak jsem byl na své první misi, bylo to v Nikaragui, v hlavním městě Managua, kde jsem kázal ve slamech postavených na skládkách odpadků. And later that year, I preached for the first time on TV, on part of an old Christian satellite TV network. A později toho roku jsem poprvé kázal v televizi, bylo to na křesťanské satelitní televizi. By the time I was 23 years old, I was an intern pastor at the largest church in America. Ve 23 letech už jsem byl stážujícím pastorem v největším kostele v Americe. It seated 10,500 people. Vešlo se tam 10,5 tisíce lidí. It was there that I got to meet many of the famous American TV evangelists and celebrities. Tam jsem potkal řadu televizních evangelistů a křesťanských celebrit. It seemed like everything that I touched turned to gold. A byl jsem velmi úspěšný. My future, it seemed to have only the sky as a limit. A moje budoucnost byla velmi slibná. But in the heart of that young country boy who was finding his dreams, ale v srdci toho venkovského kluka, který si plnil své sny, there was a secret. Bylo tajemství. A secret that would destroy him if it was ever found out. Tajemství, které by ho zničilo, kdyby to kdokoliv zjistil. I was 20 years old when I fell in love at my Christian university. Bylo mi 20 let, když jsem se zamiloval na své křesťanské univerzitě. We were passionately in love. We even lived together in secret for about 4 years. Byli jsme vášnivě zamilovaní a dokonce jsme spolu tajně žili 4 roky. I was passionately in love with my best friend. And my best friend was a man. Byl jsem vášnivě zamilovaný do svého nejlepšího kamaráda. Now this might not be a big deal in Prague. To zřejmě není velký problém v Praze. But in fundamentalist Christianity, this was catastrophic. Ale ve fundamentalistickém křesťanství je to katastrofa. They don't believe that you can be gay and be a Christian. Oni nevěří, že byste mohli být gay a křesťan. They believe if you're gay, you go to hell. Věří, že když jste gay, tak půjdete do pekla. And you sure can't be gay and be a pastor. A rozhodně nemůžete být gay a pastor. It's not possible. Není to možné. So, when my first full-time ministry position finished, takže když skončilo moje první angažmá pastora, I knew I had to make some hard decisions. tak jsem věděl, že musím udělat nějaká těžká rozhodnutí. I knew the only way that I could continue to be a pastor was if I was straight. A věděl jsem, že jedinou možnou cestou, jak pokračovat v práci pastora, je, když budu heterosexuál. So, I moved back home to Georgia. Tak jsem se přestěhoval zpátky do Georgie. And I broke up with my boyfriend. A rozešel jsem se svým přítelem. It wasn't easy. Nebylo to jednoduché. But it's what I thought I had to do in order to continue to be a pastor. Ale bylo to to, o čem jsem byl přesvědčený, že musím udělat, abych mohl zůstat pastorem. When I got home to Georgia, když jsem se vrátil zpátky do Georgie, I was shocked to find that my childhood best friend was dying of AIDS. Tak jsem byl šokovaný tím, když jsem zjistil, že můj nejlepší kamarád z dětství umírá na AIDS. I had known him since I was 4 or 5, and he was only 8 or 9 years old. Znal jsem ho od té doby, co mi byly tak 4 nebo 5 let a jemu bylo 8 nebo 9. Practically our whole lives. Prakticky celý náš život jsme se znali. And I had no idea that he was gay. A já jsem neměl žádné tušení, že je gay. He was the big inspiration for me to go into the ministry as a pastor. Byl pro mě velkou inspirací, abych se stal pastorem. He was my Sunday school teacher. He was my hero.
Byl učitel v mé nedělní škole, byl mým hrdinou. And he was a fabulous gospel singer who recorded a number of albums. A byl výborný gospelový zpěvák a natočil několik alb. His name was Richie. Jmenoval se Richie. When he would sing the concerts, the churches would be full of people, 400, 500 at a time. Když měl koncerty v kostelech, tak se naplnili 400-500 lidmi. He had such emotion in his voice that sometimes people would even cry when he sang. A měl vlastně takovou emoci, že někteří lidé dokonce brečeli, když ho poslouchali. But here he was, at the end of his life. His life was measured in weeks and months, not years. Ale teď byl na konci života a jeho život se měřil v týdnech a měsících, ne letech. And these churches that he had helped fill full of people quietly turned their backs on him. A ty kostely, které on naplňoval svým zpěvem, tak se k němu obrátili zády. How can you turn your back on your best friend? Ale jak se můžete obrátit zády ke svému nejlepšímu kamarádu? It's not possible, you can't. To není možné, nemůžete. So I spent the last 9 months of his life helping his mom take care of him. A tak jsem posledních 9 měsíců jeho života pomáhal jeho mámě se o něj starat. During those 9 months, we spent a lot of time together. Během těch posledních 9 měsíců jsme strávili spoustu času společně. We had many long conversations. Měli jsme spoustu dlouhých rozhovorů. And during this time, I was trying desperately to be straight because I was afraid I'd go to hell, and I was afraid he would too. A během celé té doby jsem se zoufale snažil být heterosexuál, protože jsem se bál, že půjdu do pekla a bál jsem se, že to samé se stane jemu. One day, we were sitting on his mom's front porch. Jednoho dne jsme seděli na verandě domu jeho mámy. It was a beautiful autumn afternoon. Bylo to nádherné podzimní odpoledne. And we were just talking about nothing important. Nemluvili jsme ani o ničem moc důležitém. When suddenly, he stopped me. A najednou mě zastavil. And he looked me right in the eyes. A podíval se mi do očí. And he said, Don, stop. A řekl, Done, buď chvilku sticha. He said, Don, I'm gay. And God loves me anyway. And it's okay. Řekl, Done, jsem gay a Bůh mě stejně i přesto miluje a je to v pořádku. At that moment, I knew that he knew about me, but he would never confront me. V tu chvíli jsem věděl, že to o mě ví, ale nikdy by mě s tím nekonfrontoval. The last 3 months of his life, I slept on the floor by his bed at the hospital. Poslední 3 měsíce jeho života jsem spal na zemi vedle jeho nemocniční postele. So his mom could go home at night to sleep. Aby si jeho máma mohla jít domů odpočinout a vyspat se. Many nights I would stay awake all night just sitting there, just praying and begging Richie, please. Just one more breath, please. Just for me, one more. Mnoho nocí jsem tam jenom seděl, ani jsem nespal a modlil jsem se a prosil jsem ho, aby se ještě aspoň jednou nadechl. Finally one day, he slipped into the coma. Nakonec jednoho dne padl do komatu. But one night only, just for a few moments, he woke up. Jedné noci se probral z komatu. Jenom na chvilku. And he said my name. He said, A vyslovil mé jméno, řekl Done. That's got to mean something. To muselo něco znamenat. It was the last thing he ever said. Byla to poslední věc, kterou kdy vyslovil. When he died, a piece of him, a piece of me, died with him. Když umřel, tak s ním umřel i kousek mě. And I don't think that I even realized it at the time, but
think that was when I first started asking questions. Tenkrát jsem si to asi neuvědomil, ale byl to ten moment, kdy jsem se poprvé začal ptát otázky. And I think the first question was why? A myslím, že ta první otázka byla proč. For the next 8 years, I put myself through what's called gay reform therapy. Následujících 8 let jsem se podrobil něčemu, čemu se říká takzvaná gay reformní terapie. In a desperate attempt to try to be straight. Bylo to v zoufalém pokusu, jak zůstat heterosexuál. It was extremely stressful. Bylo to velmi stresující. This type of a therapy that's conducted in America, a mixture of psychology and religion, is extremely stressful. Ta gay reformní terapie je velmi stresující. Sometimes it even involves exorcisms. Někdy dokonce zahrnuje vymítání ďábla. A lot of young gay men and women kill themselves during this type of a therapy because it's extremely stressful. A mnoho gayů se během té terapie zabije, protože je tak stresující. But during this time, my ministry became very successful. Ale paradoxně během téhle doby, kdy jsem procházel tu terapii, tak jsem byl jako pastor velmi populární. And I became very popular. A úspěšný. And what was amazing, I was preaching big churches and small churches. A kázal jsem ve velkých i malých kostelech. African American churches and white churches. Černých kostelech i bílých kostelech. All over the southeastern United States and the United Kingdom. V celé jihovýchodní Americe a dokonce i v Anglii. I was preaching in the prisons, even on the street corners. Dokonce i ve věznicích a na rozích ulic. And during this time I had my own weekly 2-hour radio program. A během této doby jsem také každý týden měl svůj 2hodinový rozhlasový pořad. But the more successful I got, ale čím úspěšnější jsem se stával, the more the questions grew. Tím více jsem měl otázek. And the more the questions grew, a čím více jsem měl otázek, the fewer answers I could find. Tím méně odpovědí na ně jsem dokázal najít. I was becoming more and more dissatisfied and disillusioned with modern Christianity. Stával jsem se čím dál tím víc nespokojený a rozčarovaný z moderního křesťanství. I was giving out hope on Sunday, but I didn't feel any. V neděli jsem vždycky rozdával naději lidem, ale já jsem sám žádnou necítil. Until finally I decided to do the unthinkable. Až jsem se nakonec rozhodl udělat nemožné. At the point when my ministry was at the highest, the most successful, když jsem byl na vrcholu své kariéry a nejvíce úspěšný, I decided to quit. Tak jsem se rozhodl skončit. And so I did. A tak jsem to udělal. I dropped my ministry in America and I moved to London to work on the street with the homeless. Odjel jsem z Ameriky a odstěhoval jsem se do Londýna, kde jsem v ulicích Londýna pomáhal bezdomovcům. I don't think I was ever really there to try to convert them. I was just there to try to give them hope. Nemyslím, že jsem tam byl kvůli tomu, abych je konvertoval, ale kvůli tomu, abych jim dal naději. And to try to help them see that their lives were important. A abych jim ukázal, že jejich životy jsou důležité. In London, there are over 100,000 homeless. V Londýně je přes 100,000 bezdomovců. And statistics say that about 40% of those are children. A zhruba 40% z nich jsou děti. I would go out almost every night in London with my backpack full of thermoses of hot soup and hot tea to feed them. Skoro každou noc jsem šel v Londýně do ulic a měl jsem baťoch plný termosek s horkou polévkou a horkým čajem, abych je nakrmil. And the winter in London, it's brutal. A zima v Londýně je brutální. The weather is freezing cold, raining and sleeting. Je velký mráz, prší a padají kroupy. And that's on a good day.
But on a bad day, it's worse. A to je v dobrý den, ale ve špatný den je to ještě horší. For some of these homeless, I became their brother. Pro některé z těch bezdomovců jsem se stal jejich bratrem. For some, I became their son. Pro jiné jsem se stal jejich synem. And for others, I became their priest. A pro jiné jsem se stal jejich farářem. And they would pour out their hearts to me and tell me the stories of their lives. A oni mi vylévali svá srdce a vyprávěli mi příběhy svého života. They would even tell me their hopes and dreams. Dokonce mi i řekli, jaké jsou jejich sny a naděje. The homeless have hopes and dreams too. Bezdomovci mají sny a naděje také. One night, I had been out all night in the freezing cold and the rain. Jedné noci jsem byl venku zase v mrznoucím počasí a v dešti. And it was almost time for me to go home. A byl skoro čas jít zpátky domů. When I saw a figure out of the corner of my eye. Když jsem viděl koutkem oka osobu. It was across the street under a wet blanket. Byla přes ulici, byla pod mokrou dekou. It had been raining all day and all night that day. Ten den pršelo celý den a celou noc. And by this time the wind was starting to blow and it was starting to sleet. A tohle dobou už ten déšť byl ještě intenzivnější a začaly kroupy. So I dodged the traffic and I ran across the street to this person. Tak jsem se prokličkoval mezi auty a přeběhl jsem na druhou stranu ulice k té osobě. When I got there, I could see that this was a wet blanket, completely wet. Když jsem tam přišel, tak jsem viděl, že ta deka je kompletně promočená. The rain was coming down steady. A déšť padal neustále. And I tapped this person on the shoulder. A já jsem té osobě zaklepal na rameno. And when I did, the person pulled the blanket back and I could see the face. A když jsem to udělal, tak ta osoba si stáhla deku z hlavy, abych jí mohl vidět do tváře. It was the face of a child. Byla to tvář dítěte. She was 14 or 15 years old at the most. Bylo jí maximálně 14 nebo 15 let. She was stoned on black tar heroin. Byla svetovaná na heroinu. And I don't even know if she understood that I was there. A ani nevím, jestli si uvědomovala, že tam jsem. I tried to make some conversation with her, but it was pointless. She was stoned. Snažil jsem se s ní mluvit, ale nedávalo to smysl, protože byla úplně svetovaná. So I just sat down next to her. Tak jsem si jenom sednul vedle ní. And listened to the rain. A poslouchal jsem, jak prší. Finally, it was time to go. I really had to go because I had to catch my bus home. Nakonec už jsem musel jít, protože už byl čas chytit poslední autobus domů. So I said goodbye to her and I promised I'd be back the next day. Tak jsem se s ní rozloučil a slíbil jsem, že se vrátím zpátky následující den. When I left, I put some cups of hot tea and hot soup with her. Když jsem odešel, tak jsem vedle ní nechal trochu horké polévky a horkého čaje. In London, you're not allowed to put a homeless from the street into a shelter if they don't want to go. V Londýně nemůžete donutit bezdomovce, aby šel do útulku, pokud sám nechce. So I had to leave her. Tak jsem jí tam musel nechat. Have you ever had to leave a child on the street? Museli jste někdy nechat dítě na ulici? I hope you never have to. Doufám, že nikdy nebudete muset. I got about 3 meters away from her. Dostal jsem se od ní tak 3 metry. And I turned around and I looked back. Otočil jsem se a podíval jsem se zpátky jejím směrem. When I did, I saw a well-dressed middle-aged man. A když jsem to udělal, tak jsem viděl dobře oblečeného muže středního věku. Standing next to her. Stál vedle ní. I saw money exchanging hands.
Viděl jsem, jak jí dává peníze. And I saw her get to her feet. A ona se zvedla. And stagger off into the dark London night with him. A odmotala se do nočního Londýna. And I realized it was her next trick for the night. A já jsem si uvědomil, že to byl její další zákazník. She was a prostitute. Byla prostitutka. You don't understand. Nerozumíte? It's not supposed to be like this. Nemá to takhle být. She was some mama's little baby. Byla dítě nějaké maminky. She was some father's little angel. A tatínkův malý andílek. And I had to walk away and I had to leave her on the street. A já jsem musel odejít a musel jsem ji tam nechat na ulici. That day on the bus ride home, the only thing that was in my head was the one word. Toho dne, když jsem se vracel zpátky v autobuse, tak mi v hlavě zněla jediná otázka. And that word was, why? A ta otázka byla, proč? One day, and many stories later, life found me moving to Prague, Czech Republic. Jednoho dne a o mnoho příběhů později jsem se dostal do Prahy, do České republiky. To be a missionary of all things. Měl jsem tady být misionářem. I came here to save all those poor atheists. Přišel jsem zachránit všechny ty chudáky ateisty. Imagine that. Představte si to. But after I got here, I had something I had never had before. Ale když jsem se sem dostal, tak jsem získal něco, co jsem nikdy předtím neměl. I had 2 months of time just by myself to think. Měl jsem 2 měsíce jenom o samotě, kdy jsem mohl přemýšlet. And so I thought. A tak jsem přemýšlel. I thought about the last 15 years of my life that I'd spent in the ministry. Přemýšlel jsem o posledních 15 letech, které jsem strávil jako pastor. I thought about the thousands of people that I'd helped to find hope and happiness. Přemýšlel jsem o těch tisících lidech, kterým jsem pomohl najít naději a štěstí. I thought about Richie. Přemýšlel jsem o Richie. And I thought about that girl in London. A přemýšlel jsem také o té dívce bezdomovkyni na ulici Londýna. And I realized I had spent 15 years making everyone else happy, helping them find some hope. A uvědomil jsem si, že jsem strávil 15 let tím, že jsem ostatní činil šťastnými a pomáhal jsem najít naději. But I didn't feel hope. Ale já jsem žádnou naději necítil. I didn't feel happy. A necítil jsem se šťastný. And I didn't see any meaning in life. A neviděl jsem žádný smysl ve svém životě. And at that point, I realized it was time to tell the truth. A v tu chvíli jsem si uvědomil, že je čas říct pravdu. And so I stopped playing the game. A tak jsem přestal hrát hru. And I came out of the closet as an openly gay man. A prodělal jsem coming out a stal jsem se otevřeně gay mužem. Otevřeně. When I did, a když jsem to udělal, I lost everything. tak jsem ztratil všechno. My mother and father, they disowned me. Máma s tátou mě vydědili. They said it was better if I had never been born. Řekli, že by bylo lepší, kdybych se vůbec nenarodil. They said it's better if I were dead. Řekli, že by bylo lepší, kdyby byl mrtvý. And I was no longer their son. A že už nejsem jejich synem. This is the same mother that baked cookies for me. This is the same father that gave me piggyback rides. I'm the same person. Byla to ta stejná máma, která pro mě pekla sušenky a táta, který mě vozil na rameno. A já jsem byl taky tou stejnou osobou. And then my so-called Christian friends and my pastor friends, they quietly turned away and disappeared. A mý takzvaní křesťanští přátelé a taky přátelé pastoři ode mě potichu odešli. And the churches that I had preached at full of people,
they turned their backs on me just like they did to Richie. A kostely, které jsem plnil lidmi, se ke mně obrátili zády, stejně tak, jako to udělali Richiemu. I lost my legal title. Ztratil jsem svůj titul faráře. I lost my family. Ztratil jsem svou rodinu. Most of my Christian friends. Většinu mých křesťanských kamarádů. I lost my ministry, which was my life to me. Ztratil jsem svou pozici pastora, která pro mě znamenala celý život. And my finances were running out. A docházely mi peníze. And I was faced with being homeless on the streets of a country that was strange to me. A já jsem se málem stal bezdomovcem v zemi, která mi byla cizí. I felt rejected by family and friends. Cítil jsem se odmítnutý rodinou a přáteli. Rejected by the church. A kostelem nebo církví. And I felt abandoned by God. A cítil jsem se opuštěný Bohem. So I tried to kill myself. Tak jsem se pokusil se zabít. But as you can see, it didn't work. Ale jak vidíte, tak se to nepovedlo. For the next 2 years, I read everything I could find on Eastern religions. A následující 2 roky jsem četl všechno, co jsem mohl najít o východních náboženstvích. Hinduism, Buddhism. Hinduismus, buddhismus. All of them. Všechna východní náboženství. I was reading everything I could find about the Native American Indian religions. Četl jsem všechno, co jsem mohl najít o náboženství původních Indiánů. Even about the power of positive thinking. Dokonce o síle pozitivního myšlení. I was searching desperately for those answers that I used to give to everybody else. Zoufale jsem hledal odpovědi, které jsem vždycky dával všem ostatním. One day, it was in 2004. Jednoho dne, bylo to v roce 2004, I was standing in front of a teenage English class. Jsem učil třídu teenagerů angličtinu. It was the week before Christmas. Byl to týden před Vánoci. And I asked the question to my class, what does Christmas mean to you? A já jsem se jí zeptal, co pro ně znamenají Vánoce. One kid said, raised his hand, he said, Christmas means a new Nintendo. Jedno dítě se přihlásilo a řeklo, že Vánoce pro něj znamenají nové Nintendo. And another kid said, Christmas is a trip to Hurghada, Egypt. Jiné dítě řeklo, že Vánoce pro něj znamenají dovolenou v Hurghadě v Egyptě. And another kid said, Christmas is a new mobile phone. Jiné dítě řeklo, že Vánoce pro něj znamenají nový mobilní telefon. When suddenly I had a flashback. A v ten moment, v tu chvíli, jsem si na něco vzpomněl. In my mind, I flashed back to my 10th birthday. Vzpomněl jsem si na den svých 10. narozenin. November the 11th, 1979. Bylo to 11. listopadu 1979. I was sitting in my mom's car in the parking lot of a shop. Seděl jsem v mámině autě na parkovišti před obchodem. And when mom came back to the car, I was crying. A když se máma vrátila zpátky do auta z nákupu, tak jsem brečel. Mom got in the car and she said, "Sweetheart, what's wrong?" Máma otevřela auto a zeptala se, zlatičko, co se děje? And I said, "It's my birthday, and you forgot." A já jsem jí řekl, jsou moje narozeniny a ty jsi zapomněla. I'll never forget the look on my mother's face. Nikdy nezapomenu ten výraz, pohled, který měla ve tváři. It looked like somebody slapped her. Vypadalo to, jako by jí někdo vlepil facku. Tear rolled down her cheek. A brečela. And her lips started shaking. A začal se jí třást red. She said, "Sweetheart, I didn't forget. You just wait right here." Řekla, zlatičko, já jsem nezapomněla. Počkej tady. Mom went back in the shop. Máma se vrátila zpátky do obchodu. You don't understand, this was an economic crisis. Bylo to v době ekonomické krize. Mom and Dad didn't have jobs for almost 2 years. Máma s tátou byli nezaměstnaní skoro 2 roky. She didn't forget, she just didn't have money.
Ona nezapomněla, prostě jenom neměla peníze. But a child doesn't understand economic crisis. Ale dítě nerozumí tomu, co znamená ekonomická krize. A few minutes later, my mom came back to the car. A za chvíli se máma vrátila do auta. She sat down and handed me a paper sack. Sedla si a podala mi papírový pytlík. And she said, "Happy birthday, sweetheart." A řekla všechno nejlepší, zlatičko. She said, "I didn't forget." Řekla, já jsem nezapomněla. I squealed with excitement. A já jsem vyjekl radostí. And in the bag I found A v tom pytlíku jsem našel a toy robot. malou hračku robota. It only cost 25 cents. A ta hračka stála jenom 25 centů. But it was the last 25 cents that she had. Ale bylo to poslední 25 centů, které měla. And as I sat there that day in front of those kids, A jak jsem tam seděl o mnoho let později před třídou těch dětí, I remembered tak jsem si vzpomněl, that this woman who had disowned me že ta žena, která mě nyní vydědila and said I was no longer her son, a řekla, že už nejsem jejím synem, that there was one day that she gave everything she had to make her baby boy happy. že v minulosti byl jeden den, kdy dala všechno, co měla, aby učinila svého syna šťastným. And I realized I had no choice but to forgive her. A já jsem si uvědomil, že nemám jinou možnost, než ji odpustit. It was hard, Bylo to těžké, but when I forgave her, it started a chain reaction. ale když jsem jí odpustil, tak to nastartovalo řetězovou reakci. Slowly, we began to come back together. Pomalu jsme se vrátili zpátky sami k sobě. And now it's 10 years later. A nyní už je to před 10 lety. And we're a family. A jsme zase rodina. Life is not easy. Život není jednoduchý. And sometimes there don't seem to be answers. A někdy nemůžete najít otázky. The people we love the most hurt us the worst. A lidé, které milujeme nejvíc, tak nás dokáží nejvíc zranit. But if you stay in that moment of pain and hurt and anger, it only hurts you. Ale když se budete držet té bolesti a vzteku, tak to ve finále jenom zraní vás samé. But you are not a victim. Ale vy nejste obětí. You have the power of forgiveness. Vy máte tu sílu odpuštění. If you forgive them, it releases you to go on. Když odpustíte jim, and when you do, sometimes all it takes is stopping to remember. tak jediné vlastně, co potřebujete, je vzpomenout si that little 25-cent robot. na toho malého robota za 25 centů. He's 34 years old this year. Dneska je mu 34 let. I'm 44. Mně je 44. And I want to thank you for tonight. A chci vám poděkovat za dnešní večer. So I hope that tonight, everyone, I will say goodnight to you. Tonight was my first time in 12 years to be back on a stage in public like this. Dnes večer jsem byl poprvé po 12 letech na jevišti. People said I would never speak again. A lidé říkali, že už nikdy nebudu. But they forgot something. Ale na něco zapomněli. I have a story. Sorry? I have a story. Já mám příběh. And I want you to remember tonight as you leave here and go away from me. A já chci, aby, když dneska odcházíte, abyste si pamatovali, that you and you and you and you že vy,
vy a vy. You all have stories. Máte všichni příběhy. Your story may not be on the stage, Váš příběh nemusí být na pódiu, but the person next to you at work, the classmate next to you at school, ale váš kolega, váš spolužák, maybe they need to hear your story. možná potřebují slyšet váš příběh. Namaste. Good night. Namaste, dobrou noc. Ladies and gentlemen, our translator Tomáš Mejner. Thank you. Thank you. Good night, everyone. Thank you.